A teď už to bude velmi netradiční. Poprosil bych děti, všechny děti, které už chodí, mluví, nějakým způsobem se vyjadřují, tak bych poprosil děti, aby mohli přijít tady ke mně. Co nejdřív. Prosím, prosím, všechny děti, přijďte. Ano, tady hned moje první asistentka, hvězdička. Tak. Další děti, pojďte honem, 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 to musí být rychlost. Tak, skvělý. Perfektní. No, na tebe jsem čekal. Tak, sice vám tatínkové maminky říkají, kde se máte stoupnout, ale musíte poslouchat teď mě. Stoupněte si za ten stůl, tamhle na ty schody, prosím, všichni, takhle. A nebo si tam klidně sedněte, protože jsme za tím stolem, ten je důležitý, jo? Tak, pojďte si tady klidně takhle sednout. A nebo se takhle můžete držet jenom stolu a být u stolu, jo? Dobrý. Já vám něco budu číst, vy to pozorně poslouchejte, protože pak budu mít nějaké otázky na vás, jo? Takže, když pán Ježíš zemřel na kříži, uložili učedníci jeho mrtvé tělo do hrobu. Před vchod přivalili veliký kámen. Tak teď se zastavím u toho kamene. Jak velký ten kámen asi byl, co myslíte? Obří. Tak zkuste ukázat, jak ten kámen mohl být velký. Nějak takhle. Aha. Já vám ukážu jeden kámen, jo? Podívejte se tamhle dozadu. Myslíte si, že to byl takovýhle kámen? Ten je malej. Ten je moc malej. O tomhle kamenu vám něco řeknu, jo? Nebo ještě jinak, tenhle kámen je hrozně malej. Který tatínek od vás by ten kámen odvalil nebo zvednul a odnesl? Zvedněte ruce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tatínků, 9 tatínků, super. Já bych ty tatínky moc požádal, ten kámen jsem zvedal já a něco jsem si udělal se zádama, bolí mě. A je fakt těžký, takže vy, co to unesete, prosím vás, přijďte mi pomoct na zahradu. Tenhle kámen je fakt malej a oni tam přinesli opravdu větší kámen. Ale je pravda, že je tady napsáno, když to budeme číst poctivě, tak je tady napsáno, před vchod přivalili. To znamená, že jich bylo víc, že jo. Ten kámen byl těžký, velký, ale zase se s ním popralo více lidí. V neděli ráno se šla Marie Magdalena podívat ke hrobu. Když tam došla, velice se polekala. Kámen, který ležel před hrobem, byl odvalen a Ježíšovo tělo nikde. Běžela k Petrovi a Janovi. Magdalenko, honem, utíkej k Petrovi a k Janovi. Musíš oběhnout tělocvičnu, jo, celou dokola. A tady někde bude Petr a Jan, jo, přiběhni. Takhle, utíkej, honem, utíkej. Ale honem, Petře a Jane, pojďte ke mně, pojď, Petr a Jan ke mně. Honem, honem, Petr a Jan, tak, jeden Petr, jeden Jan, tak. A Magdalenka vám něco asi řekne. Honem, Magdalenko, honem. Honem, tak. A řekni jim, že ten kámen je odvalený a že v hrobě nikdo není. Kámen je odvalen a nikdo tam není. Magdalenko, to byla nějaká krátká doba. Já si myslím, že budeš udejchaná, no ale vy mladí to asi zvládáte. Tak, co, pochopili jste to, co vám řekla? Ano. Tak teď tohle to zkuste říct těm vašim kamarádům ještě, jestli to pochopí. Kámen byl odvalen a nikdo tam nebyl. No ale co to znamená? Že pán Ježíš vstal z mrtvých.
Jo, tak ty jsi až moc chytrej teda. Tak se běžte posadit. Tak čtu dál. Běžela k Petrovi a Janovi a řekla jim, Pána Ježíše někdo odnesl. Petr a Jan se také polekali a rozběhli se ke hrobu. Když tam doběhli, zjistili, že Pán Ježíš je opravdu pryč. V hrobě zůstalo jen plátno, do kterého byl zabalen. Učedníci z toho byli celí vedle. Nevěděli, co se stalo, pak si ale vzpomněli, jak jim Pán náš říkal, že vstane z mrtvých. A to se taky opravdu stalo. Pán Ježíš přemohl smrt a vstal z mrtvých. A teď já se ptám. Něco pro vás, děti. Důležité otázky. Už jste někdy o někom slyšeli, že někdo umřel a vstal z mrtvých? Probudil se? Jo? Kdo? Já teď nevím úplně jméno. Ale taky někdo z Bibli. Jasně Ježíše, ale i někoho jiného. Tak já zkusím napovědět, jo? Někdo určitě třeba byl na hradě nahoře, měl takhle korunku, princeznička to byla, ano? Jako taky v Bibli, že jí umřel někomu nějaká sestra a potom jí Pán Bůh oživil. Taky. A já půjdu do mého příběhu. Jsme na hradě, teď tam máme růží s trnama, někdo se píchne a skoro umře a spí. Ano? Růženka. Jo, šípková růženka. Znáte šípkovou růženku? Jo, ta spala. A kdo ji zachránil? Princ. Jako já skoro. Princ ji zachránil, správně. Znáte ještě nějakou takovouhle postavu? Zlatovláska třeba. Nebo tady někteří dospělí milují pohádky, prej Batman, jo? A takhle. No, já bych jenom řekl, je to pravda? Zlatovláska, šípková růženka, Batman, je to pravda nebo ne? Ne? Batman už určitě ne. Takže to není pravda, to jsou pohádky a vymyšlené věci, jo? Tak dobře, a teď narazím na ten tvůj příběh, co jsi říkal. Myslím si, že se jmenoval Lazár. Správně, ty jsi na to přišel sám? Lazár a ten byl mrtvej a Ježíš ho vzkřísil, správně, a to je taky pohádka? Tohle není pohádka, tohle bylo opravdu doopravdy. Nicméně Kristus umřel, to taky není pohádka, byl v hrobě a zbytek se dovíte na vašem shromáždění. A my se dovíme taky věci na našem shromáždění, jak to vlastně bylo po tom pátku. Nicméně já jsem chtěl, proč jsme to tady takhle teďka měli, je, že tady máme kulatý stůl skoro, s pár rohy, ale chtěl jsem vám oznámit jako třetí oznámení, že příští neděli máme sezení u kulatého stolu se staršími.